This video was brought to you by EA Creator Network. Ahoj všichni, tady je Adam Main a já vás všechny zdravím u overview, lomeno review na novou výbavu kit s názvem The Sims 4 koupelnové potřebnosti. Jo, to mi něco připomíná. Co mi to jenom připomíná? A už vím. Ten kit, který vyšel nedávno a jmenoval se každodenní potřebnosti. Nebo nezbytnosti. A já jsem to pojmenoval jako každodenní zbytečnosti. Takže tady máme koupelnové potřebnosti, neboli koupelnové zbytečnosti. Rodinná místnost. Tato výbava nabízí pro každého něco. Od rozkošných nástěnných vzorů pro děti až po babiččinu zubní protézu. Ježiši Kriste. Přidejte drobnosti pro kesimíky každého věku a vytvořte tak realistický obraz celé rodiny. Zosobněný osobní prostor. Proměňte koupelnu svých simíků v elegantní soukromý prostor, kde se mohou ukrýt před každodenním chaosem. Klidně sem ten chaos ale můžete nechat rozšířit. Tato výbava vám umožní vytvářet prostory, které odrážejí osobnosti nejrůznějších simíků. Než se na to podíváme, já jsem neskutečně skeptický. Já jsem minule říkal u každodenních zbytečností, že se mi nelíbí, že ta výbava není zaměřena na určitou místnost, že bych si to více představil. Kdyby například se zaměřil třeba na ložnici, nebo na obývák, nebo na koupelnu, nebo na kuchyni a přinesli prostě ty věci pro jednu určitou místnost. Ale s tím jsem samozřejmě počítal, jo, že přidají zároveň i v rámci třeba kuchyně nový sporák, novou lednici, novou myčku, nový vářič, novou mikrovlnku, novou linku, jo, prostě a k tomu pak budou ty každodenní, třeba ty kuchyňské zbytečnosti, nebo ten moment by to už aspoň byly dekorace nějaké. Jsem zvědavý, jestli tyhle ty koupelnové potřebnosti tady opravdu reálně přinášejí nějaké to sanitární vybavení, nějaký ten záchod, nějakou tu vanu, anebo ne. Jdeme se na to podívat. Jsme v domácnosti rodiny Caliente a my se nyní jdeme teda podívat na to, co nám přináší nová výbava. Jsme to vysortujeme podle výbavy, bohužel stále musíme sortovat čistě podle výbavy. Máme tady tuhletu, řekněme, nepříliš hezky vybavenou koupelnu. Tak prodáme věci, které tady máme a pojďme se podívat na to, co tady teda můžeme nově mít. Koupelna je malý prostor, takže doufám, že nám tady všechno vleze. Ale co si budeme nalhávat, je to výbava, takže tam toho zas až tak moc nebude. Začínáme těmihle koupelnovými obtisky, decals v angličtině. A jo, jako musím říct, že prostě fajn. Jdou přes sebe skládat, nemám move objects a i tak je můžem dát. Takže pokud chcete vytvořit nějakou prostě koupelnu, která je čistě... Tohle nechápu. Tohle jako reálně nechápu, proč tohle je v koupelně. A tohle jako taky, jako co to má společnost s koupelnou. Jako tohle chápu ještě jo, tohle je pochopitelné. Tu kočku dáme tady. Tak, ale jako tady tyhle ty tvary, ty už moc ne. No dobře no. Někdo zmiňoval fakt, že když se podíváte na druhou stranu, tak oni zmizí. Jsou to jediné decals na stěnu, které to dělají. Takže nevím, jestli tohle tak má být, nebo... Jako mi se to upřímně líbí, protože... aspoň to vidím. A jo, mi se to upřímně líbí, tohleto. Je, už druhá věc je to, jestli... Jako, jo, že prostě je to takové jako nemotorné. No, OK. Tak, máme tady... Já musím asi to hodně přiblížit. Máme tady zubní pastu. Vymačkanou zubní pastu, jak byl opravdu přesný. Jako vážně je to maličký kousíček, jakože vážně nic moc jako tak není, jo. Prostě mídlo, což asi je trošku self-explanatory, prostě mídlo. V různých barvách. Jo, pak tu máme zubní pastu, která jako není vymačkaná. Aha, realističnost asi, já nevím. Toaletní papír. Dobře, dá se mi na sebe skládat? Jakože prostě... Ne, nejde. OK. Takže toaletní papír prostě. Můžete mít i s růžičkama, kdybyste chtěli. Pak je tady... fajn, musím to dát sem. Pak jsou tady zuby. Zuby ve sklenici. A já jsem viděl, že můžete změnit i na rovnátka. Rovnátka ve sklenici. Že by tím naznačovali, že třeba budeme mít rovnátka v nějaké z následujících
rozšíření, protože přece jenom, pokud si vzpomínáte, pokud jste viděli moje video, kde se bavíme o rozšířeních a DLCčkách, které vyjdou teď z kraje roku, tak tam bylo něco se zubem a máme tady jedny zuby, druhé zuby, hodně zubů nějak, hodně zubů. No, jdem dál. Hřebeny, fajn, pleťové mléko, fajn, kartáček a zubní pasta, fajn, peče o pleť, fajn, extrémně luxusní sada pleťový, jo, dobře, fajn, sůl do koupele, a to by mě celkem zajímalo, když já, jako na tu vanu něco dát, nejde, že to vlastně nikde nejde nic dávat, a třeba ani tohle tam nemůžu dát, ty doprčic, třeba ani tu zubní pastu, ne, nemůžu, ještě někam, vole, ještě někam. Oh jo. Jo, tady máme obrovitánský elektrický kartáček, jakože vážně velký. A z nepříliš kvalitní. Ugh. No dobře, no, tak to se mi fakt nelíbí. Ježišmarja, už došlo místo, tak jdem tady vedle. Mídlo. Pumpička na mídlo. Luxusní holicí stroj s umělou inteligencí. Dobře. Zvon, který nic nevyzvoní. Ježíš, ale ten je obrovský. Jako reálně, lidi, reálně, je to o velikosti té mísy. Ten zvon, ten je strašně velký. Ten je nerealistické vůbec, tohle, co mi nelíbí. No dobře, no. Pak tu máme nějaký tác s koupelnovými. To se mi líbí, to je takové dohromady všechno. No to je hezké. Tohle je jeden z prvních itemů, který se mi fakt jako hodně líbí. Ručníky, simlázně, fajn, fén. Jo, ten taky ještě docela ujde. Zajímavé. Pak tam máme předložku takhle k záchodu. Já jsem to někde viděl, to někdo takhle měl. Jo, mi to nepřijde teda základ moc hygienické. Hlavně pokud teda v té rodině žijou muži. No ale dobře. A pak tu předložku takhle před vanu. Fajn. Máme tam i kočku. Čiči. Lidi, vypínač cvakátko. Přepněte nahoru, přepněte zase dolů. A teď to můžete dělat hezky 10x. Já jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Jo, takže... Tak, vypínač. Ježíš, ale to pár dobře vypínač, to se mi líbí, to se mi hodně líbí. Pak je tady raketový vypínač a reostat. Každý už nějaký někdy viděl, ale už jste si ho zkusili použít a víte, jak funguje. Teď to máte příležitost s raketovým vypínačem a reostatem. Jako termostat? Ale nechápu. Tento spolehlivý moderní vypínač nabízí neonové noční světlo, které vám pomůže v noci najít, pokud náhodou zapomenete, kde vypínač máte. Jeho elegantní, moderní, nenápadný design se vám samozřejmě také bude hodit pro doplnění soudobé interiéru. Fajn, takže takové to světílko maličké, které máte takhle vždycky dole. Jo, a ono vám to vlastně jakby osvětluje tu místnost. A má to třeba, je to fajn, protože vlastně rozsvící, když vlastně jdete a nerozsvícujete hlavní světlo, ono vám to jenom svítí na cestu. Já jsem to viděl a je to fakt luxusní věc, jako jedna věc, kterou bych asi do mě v budoucnu chtěl mít, to se mi fakt líbí tady tohleto. Ok, zjistíme, jestli to vážně svítí za chvilku. Jdeme dál. Toaletní papír. A je to toaletní papír, který je správně a špatně. To je ten, by the way, tohle je ten, který je v základovce, takže to je úplně stejný, akorát s jiným držátkem. Jako reálně to je úplně stejný model toho toaletního papíru, dívejte na to. A když ho dáte jiné možnosti, tak ho máte i obráceně. Každý má toaletní papír obráceně, tak jako nechápu. Správně otočená rola toaletního papíru, přesně tak, to je jediná správně. Máme tady i, co jsme mohli vidět tady tohleto, to je ta skříňka s těmi malovátky. Bylo to vlastně v tom, jak se to jmenuje. Bylo to na tom summitu to bylo. A tam, by the way, jako dívejte, jak máme hezké věci v základovce na výzdobu. Vážně toho jsme potřebovali? Anyway, já to dejnám na zem. Jo. To na chvilku zhodím zdi. A pokud máme tohle, což je vlastně otevřené. No, co se týká kvality, jako ten hřeben, jako jak tady mizí ty, no, nebudu to asi komentovat. Ručníky, ok, to se vždycky hodí ručníky, líbí se mi to, ručníky jsou vždycky fajn, docela velké, nevadí, dáme je třeba semhle. A potom pomačkané ručníky, jako já už teďkom vím, že budu používat pouze ty pomačkané, strašně se mi to líbí, přidává to na realističnosti. Sprchový parťák, fajn, toto máme nějaké mídla, prostě, které potřebujeme, a svíčka, voná svíčka, o, ta je pěkná, ta je pěkná. A nakonec, blažený noci svět. OK.
No, jako první věc, která mě okamžitě zajímá, je to, jestli ten vypínač je použitelný. Tak já si zvednu zdi a... A není! A tohle teda aspoň funguje jako světlo? No moment, ale teď když vezmu a zasnu tady světla, vypnout všechna světla. Jo, tak jakože lehce svítí, ale je to vážně jako lehce, jako nic to reálně neosvětluje. Jen je to bílé. No dobře, a co svíčka? Zapnou toto světlo. Jo, svíčka nemá plamen, ale svítí. Běžte někam. Veškeré další předměty jsou teda neinteraktivní, jak počítám. Vážně jsou úplně veškeré no to se děláte kozy. O můj bože, jako... Já chápu, to nemáme jako gameplay předměty. Tomu já úplně a plně rozumím. Co ale nechápu, že prostě vypínač jde použít. Proč tam není prostě klasická nabídka, která je tady na světle? Jo, a bylo by tam prostě zapnout, barva, intenzita a prostě... Jo, třeba. A... Já vám nevím, lidi. Já vám nevím, ale já vám řeknu jednu věc. Já vám tohle všechno pryč. I tohle dám pryč. I tohle dám pryč. A dám tady tohle. Jo. A teď se zeptejte sami sebe. Vážně. Vážně. Se tady tohleto vyplatí? Tady tahle ta hromádka předmětů. Já jsem si minule stěžoval, ale já jsem se asi stěžoval špatně, nebo přijde, že jsem byl špatně pochopený. Já jsem říkal, že se mi nelíbí, že ty každodenní nezbytnosti, že jsou z každého místa něco. Že se mi to nelíbí, že bych radši, aby se zaměřovali na nějaké místo. Jenže já jsem s tím i počítal, že nám třeba přidají jeden, jenom jeden nový záchod. Jeden jediný. Stačí, stačí. Jo, jeden nový záchod. Hotovo. Finito. Jednu novou vanu. Jednu. Finito. Jednu sprchu. A jedno umyvadlo. A to je všechno. A zbytek by byly všechny tyhle ty nezbytnosti. Kdyby prostě radši odebrali třeba tady tohle, to je všechno, co je tady, a místo toho udělali ten jeden debilní záchod. A pak by tam byly všechny ty nezbytnosti. Nebo zbytečnosti. Jak chcete vy. Pak by mi ta výbava dávala smysl. A reálně jsme ji takhle jako výbavy měli, když si to vezmete. Si dám tu položku, jakože tady jsem vysel tu výbavy. Jo. Tak prostě v minulosti výbavy, které byly, tak přinášely fakt věci typu stůl, křeslo, jo, i ty debilní kytky aspoň prostě byly jakože nějakým způsobem použitelné, aspoň jako vypadaly pěkně a mohli jste si prostě fakt vydekorovat hezky s nimi dům, jako i když taky to bylo jako questionable, ale tohle, taková hromádka malých předmětů, které reálně dáte na 1, 2, 3, 4, 5, jako 5, já vám nevím, ale tohle, dle mého, není kvalitní výbava. Ale už si vemte, jak ty předměty jsou malé prostě. Taková jedna kytka, dívejte na to, kolik tam prostě má nějaký hrnec, nějaké listy, tohle všechno je podle mě mnohem hůře tvořený předmět, nebo jako hůře, jakože se tvoří těžší, jakože těžší jeho vytvořit, já nevím dneska mluvit už, je těžší vytvořit takový jeden předmět, nebo takový, musíte prostě vytvořit ten podstav, musíte vytvořit listy a pak prostě reálně tady někdo vytvoří tohle, toaletní papír, nebo prostě tohle, pastu. Vážně? Opravdu, opravdu mi chcete říci, že prostě tohle se bere jako jeden předmět, který je totožný tady s tímhletím předmětem? Ne. I'm sorry, ale jako dívejte, my jsme dostali tohle, jsme dostali prostě. A teď prostě jsme dostali pastu. A ještě jako vymačkanou a nevymačkanou, abyste si to mohli jakože No, I'm sorry, je mi to líto, ale tohle to vážně nemůžu doporučit. Samozřejmě, pokud se vám vybavili líbí, je to na vás, pokud si ji koupíte. A taky je to to, co mě zajímá, proto dolů do komentářů napište, jestli se vám tady tahle ta výbava líbí, pokud ano, tak dolů, pokud ne, tak mi to dejte taky vědět. Pokud se vám samotné video líbilo, hoďte mu like, napište komentář, a nebo se přihlaste k odběru. Já se taky samozřejmě podívám na tu výbavu The Sims 4 Symptimnosti, jsem na ní velice zvědavý, pokud jste video ještě neviděli, určitě mrkejte na můj kanál, naleznete ho tam. A ještě než se s vámi rozloučím, tak jsem vám chtěl ukázat jednu věc.
Já nechci kecat, ale zrovna co se týká dekorací do koupelny, tak dle mého, když si dáte samotnou základní hru, tak tady všechno je. Máme tady kartáček, kartáčky a zubní pastu. Máme tady poskladané ručníky. Máme tady držák na toaletní papír. Wow, unbelievable. Máme tady mídlo. Máme tady ručníky, jo? Visící dokonce. Máme tady župán. Máme tady takovou krásnou, dívejte na to. Ručník, mídlo, je to velice hezké. Máme tady svíčky. Základovce. A hromadu dalších ručníků. A to není všechno, máme tady prostě nějaké další různé šminky a kapesníky a jako ty dekorací tam je podle mě docela hodně. A to i neberu v potaz, že v momentě, kdy si koupíte nějaký balíček typu návštěva v lázních, no tak zrovna, protože tam nic není, jo, ale to je BSSF, protože i tady vím, že jsou dekorace do koupelny jako docela hezké, jako vonné svíčky, poskladané ručníky, tady můžete vidět, jo, takhle prostě. Víte na to. Prostě tohle všechno je mnohem lepší, než cokoliv je tady tohleto, jako. Nevím. Je to čistě jen a pouze můj názor. Jak jsem říkal, napište tomu do komentářů, co si myslíte vy. A u dalšího videa se na vás těším. Cucu.